Levičáci si dodnes stále myslí, že politická korektnost znamená být pouze na lidi milí. Realita ale každý den prokazuje naprostý opak. I mimo její nesčetné hrozby svobodě slova, společenské soudržnosti a povaze samotné reality může být politická korektnost smrtelná. Ukázkovým příkladem body positivity. Po léta režimní média prosazovala nebezpečný hoax, že obezita je zdravá. Snad nejznámější je časopis Cosmopolitan, který doslova hlásal, že je to zdravé. A nejnověji aerolinka Southwest, která obézním Američanům rozdává v letadlech volné lístky na další sedadlo a také propagace influencerů, jako je plus-size modelka Tess Holidayová, která má při výšce 160 cm a váze 136 kg BMI 53, což je více než dvojnásobek zdravého rozmezí. A ještě zákeřnější je nenápadná normalizace obezity ze strany módních společností, inzerentů a kulturních institucí, která spočívá ve zvýšeném vystavování obézních těl ve jménu rozmanitosti a inkluzivity. Tyto čtyři influencery zachvátilo hnutí, které tvrdí, že obezita je naprosto zdravá. Tragickou pravdou je, že všichni zemřeli do věku 45 let. Samozřejmě se z těchto tragédií netěšíme, tohle není, říkal jsem vám to, tohle je varování. 28-letá tiktokerka Brittany Sauer strávila roky propagováním body positivity. Nemohla vyjít z domu kvůli cukrovce druhého typu a opakovaným záchvatům kožní infekce celulitidy, která jí způsobila výrůstek v pánvi vážící více než 12 kilo. Její poslední video obsahovalo přiznání, že si zničila život jídlem a přejídáním. Zničila jsem si život jídlem, přejídáním a nedostatkem péče o sebe a chci, abyste věděli, že to za to nestojí. Jídlo nestojí za váš život. Zemřela krátce poté. Hvězda TikToku Waffler69 udělal kariéru na zveřejňování videí, na kterých jí obří porce bizarního jídla. Zemřel na předpokládaný infarkt v pouhých 33 letech. Body positivity aktivistka a samozvaná profesorka studií o tucích dr. Kat Pauze ve svém podcastu zpochybnila souvislost mezi váhou a zdravím. Řekla, obézní lidé a dokonce i morbidně obézní lidé mají stejně dobré nebo lepší zdraví než někdo s normální váhou. Zemřela ve věku pouhých 42 let. Jamie Lopezová, která hrála v americké televizní reality show Super Size Salon, jež se soustředila na obézní ženy, které se podrobovaly kosmetickým procedurám. Lopezová řekla, že se cítila diskriminována za to, že je plus size vizážistka. Chtěla, aby se ženy jako ona cítily sebevědomě a sexy a přestože následně změnila směr a zhubla polovinu své hmotnosti, zemřela na srdeční komplikace ve věku pouhých 37 let. Mnoho z nás někdy v životě bojovalo se svou váhou, odkdy je řešením jen pokračovat v tom, co problém způsobilo. Prosím, nepropadejte hnutí body positivity, které by vás mohlo doslova zabít.